jsme s Maxem Habancem fotili takový zajímavý nápad s reflexní páskou. Už jednou jsme to zkoušeli na Štvanici, vyšlo to dobře. Jsme si řekli, že zkusíme trošku stížit. Stížili jsme to o to, že jsme to fotili z vrtulníku v noci. Zase trošku takový netradiční úhel pohledu a netradiční fotka. Nešlo úplně o to, abych dělal nějaký těžký triky, ale o to, aby jsme to nějak zajímavě zachytili a zprostředkovali to třeba i lidem, kteří úplně skateboardingu nerozumí. Vybrali jsme lokaci ve skateparku, protože je to daleko jednodušší než na streetu. Nikdo nás nevyhodí a měli jsme tady dost času a klidu na to vytvořit něco zajímavého. No, tak já cvaknu fotku, uvidím na display fotku. A za ty dvě vteřiny se koukneš. Vidím, řeknu doleva, doprava. Ano, ano. Asi ano. To je jediný, jak ano, můžu dělat. Ano. Normálně, když jdu fotit třeba na street s fotografama, klasický skaterovýma, tak je to hlavně o triku. Takže se soustředím na sebe, abych vrátil co nejlepší trik. Když fotíme něco takového, tak záleží co nejvíc na fotce a vlastně ten trik by měl být skoro na každý pokus, aby se nám to povedlo co nejlíp zachytit, protože prostě není možný dělat 30 pokusů nějaký trik, když nad váma lítá helikoptéra, která každou chvíli může spadnout, protože jí dojde baterka nebo něco podobného. Měli jsme vlastně velkou helikoptéru s 8 vrtulema, na tom jsme přidělali Nikon D4 s bleskem a ovládali jsme to přes počítač na dálku. Aby Max viděl, tak bylo důležité zajistit nějaké osvětlení, protože skatepark žádný nemá. Že jsme si půjčili 25 diodových světel od Fomej, tím jsme si nasvítili celý park, mohli jsme Maxovi nasvítit jednotlivé překážky, včetně rozjezdů a dopadů. Na dnešní focení bylo té techniky potřeba trošku víc. Fotili jsme nejdřív Nikonem D4 s Wi-Fi vysílačem, Nikonem D800, objektivy tam byly 24-70, pevná 28. Tak já jsem vždycky nakloněný jakým zajímavým projektům. Mě baví zkoušet něco nového a myslím si, že je to důležitý vložit od skateovou fotografii, že to není jenom o tom mít prostě na zábradlí na ulici a vyfotit normální fotku. Tenhle nápad začal jako úplně jednoduchá věc, dva malé blesky, jeden ring flash a vyvinulo se to až do téhle podoby, kde tady máme 25 světel, vrtulník, asi 4 foťáky, takže jsem zvědavý, kam se to posune dál. To brzo uvidíte.